Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krasavce Albertíka. Určitě v brzké dohledné době budeme zkrátka dobře kontrolovat krevní zkoušku. Uvidíme, kam jsme se posunuli, protože on tam nějaký ten zánětek byl. Už jsme byli na vysazení léku, opakovala se hematologie, zánět tam přetrvával, lehce stoupl, ale už ne do takových obrovských mezí rozměrů a katastrofálních vlastně událostí, které jsme řešili v době jeho příjmu. Takže pokračování antibiotik, příště krevní zkouška, uvidíme, co nám tam vyjde. Albertík přišel s ohromnou ránou tady v oblasti krku. Když ta rána byla pročištěná, tak se potom v lokální anestezii zasvorkovala. Krásně se nám to uchytilo, protože ono by se to tím samohojením hojilo velice dlouho. Vzpomeňte na obrovitanskou ránu kocůrka Moriska. Přes rok se hojila samohojením, tam nebylo za co vzít. Takže štěstí, když je za co vzít, a štěstí, když se to těličko nějakým způsobem rovná, protože ne každá kočička má takový jakoby progres, takový jakoby postup, nechci to zakřiknout, může se stát cokoliv. Když jsme přijímali Albertíka, z nožičky crčela krev i tady ve spodní části, byl tam pohmožděný kotníček na rentgenových snímcích, byl to velký, náročný, zvedlé, hodně vysoko, ledvinové hodnoty, jaterní hodnoty tam byly zvýšené a vlastně to tělíčko čerpalo ze zbytkové energie. Bylo v mezích vlastně předsepsí organismu a to vždycky vám vyletí krevní zkouška takovým způsobem se v uvozovkách rozhodí, že pak nevíte, kterým směrem se to pohne a tak dál. Musím říct, že jsme šťastní, že jsme vlastně došli až sem a budem doufat, že to bude i nadále uspokojivý stav. Co kocourka čeká, pokud tam nebudou ledviny, čeká ho kastrace a má i takový jako šklivý některý zoubky, ale uvidíme to. To je otázka budoucnosti, on trošku mu uklouzly nožičky, takže se lekl. Zvědavej, až málem takhle prostě tady zalumpačil. No, přátelé, držte Albertíkovi palečky, je to mazlivé zvířátko. My bychom byli nesmírně šťastní, kdyby takový super kluk jednou mohl odejít do nového domova v bytových podmínkách. Bylo by to bezvadný, bylo by to úžasný. Mějte se parádně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.